Zdar všichni, vítám u další epizody, tentokrát už je to opravdu 33. Předtím jsem říkal v té předchozí, že to je 33, ale spletl jsem se, byla to 32. Já nevím, proč to je taková věc, kterou si nikdy nedokážu zapamatovat, ale teď už jsem se na to radši podíval. Dneska pro vás nemám nic extra připravené, vlastně prakticky jsem tam, kde jsme skončili, tam budeme dnes pokračovat a bude to takhle i častěji. Jeď. A protože je to díky tomu, že už ty streamy jako, já nevím, nechci je dělat, už mě to asi nějak moc nebaví. Takže tam prostě jsme udělali spoustu práci na tom streamu, jakože, protože 2,5 hodiny jsme dokázali tady fungovat na farmě. A za tu dobu jsme stihli skultivovat třeba 2 pole. No a tím, že to dělat nebudu, tak to budu muset asi dělat za kamerou. A nebo případně z toho uděláme někdy vždycky let's playové video, ale nevím, no. Je to takové jiné, takové jako jezdit po polí pořád dokola a to je těžko. Uvidíme, jak to bude, nechci ještě předbíhat. Dneska spíš bych řekl, že to bude taková vyprošťovací epizoda, protože Combine nám jezdí přes Courseplay a ten Courseplay nedokáže, jak už jsme si minule... Ježiš, já jsem dal spotečku, vole. Ten Courseplay nedokáže rozeznat ty překážky, které jsou v poli, no, takže tam... Jedné překážce už jsem se vyhnul, ale tím, že jsem tam stál bokem a díval se na něho, tak jsem to viděl. Takže jsem ho včas zastavil. A jenom tak jeď. Takže jsem ho včas zastavil, objel jsem to, vlastně napojil jsem se na další bod toho Courseplaye a všechno bylo bez problémů. Takže když vedle něho třeba stojíte a hlídáte si ho, tak je to pohoda. Ale když ho necháváte takhle jako já, pracovat v pozadí, tak se může stát, že se za chvíli někdy zasekne, což se stane, uvidíme. Jo, já jsem si odvezl akorát tu krmnou směs, co jsem si omylem nabral. Mimochodem, krmné směs už bude další hromada. A my máme, kolik máme u krav? A 12 000 ještě, to je ještě hodně. Až to klesne na takových 6 třeba, tak potom už... Potom to tam dosypem, že? Tak jeď. Jo tyjo, někdo mi psal. Psali jste mi jeden z vás do zprávy, já už si nespomínám kdo, takže sorry. Psali jste mi, že Fast Track nemá kývnout napravo, tak proč tam mám kývnout napravo? No, tak první a nejdůležitější věc je taková, že to vypadá úplně sexy. A další věc je, že Fast Track, nebo já teda nevím, 4220 možná už to má jinak. Ale prostě 8000, 7 a 3000 řada a dokonce i 2000 řada, všechny mají pevnou přední napravu. Akorát vy si to pletete s tím, že jako není kivna v tom smyslu, že by tam byl pod motorem uprostřed nějaký čep, kolem kterého by se to kývalo jako kývadlo, když se to jmenuje kivna. Ale je prostě posazena na odpružení. Jo, takže na krajích, jak jsou vidět vlastně ty péra, jo, jak máte motor, a tam jsou vidět z boku ty péra. Jsou tam tlumiče a péra. Jde to vidět vlastně dneska už u všech traktorů, protože všechny jsou takhle odpružené. Ne takhle, úplně ty nejnovější traktory, myslím, že John Deere a... Zrovna ten nový Crystal, mám takový pocit, že už má takovou tu víceprovkové odpružení, že to kolo jde rovně, jako... Tak, jak to bylo originál ve farmingu. No, ale vypadá to blbě, no, tak já mám radši tu kývnou, prostě vypadá to super. Tak, stůj. Sypem. Kolik už máme na skladě, já to vysypu a podívám se, kolik máme na skladě, ale už se to začíná hromadit pěkně. Takže až přijde nějaká akce, tak paráda. Akce. Akce nic. Všechno jde dolů. Nebo půjde. 200 000 už máme. Mimochodem, chtěl bych se vyjádřit, našel jsem novou mapu. Nebo ne, našel, ale konkrétně Harddisk mi poslal mapu, kterou jsem si za kamerou vyzkoušel a je fakt pěkná. Jakože asi bych tam přišel na tu mapu, protože je fakt povedená, hodně pěkná mapa. Je to od českých tvůrců a nechci nějak říkat dopředu, jak se jmenuje, protože si ani snad nevzpomínám, ale
Byla to vlastně soukromá mapa určená pro nějaký tým, který na ní hrál, který si ji vytvořil a hrál na ní. Ale samozřejmě, jak už to bývá u všech modů, map a všeho možného, co se týče farmingu, tak to někdo vynesl. Jo, prostě tak kluci to nějak tak jako, podle popisku to tak nějak zklamaně dali veřejně. Takže teď si může zahrát každý a já bych možná, až dokončíme tady ty sklízně, až to všechno sklidíme a tak bych přešel vlastně i s tím savem na tuto mapu. Jo, aby to bylo něco nového, protože už mě jako upřímně láká něco nového, protože tahle mapa, ona je fakt luxusní, jako pěkná. Všechno zpracování bombovní, ale je to prostě to samé, je to fakt nejohranější mapa do LSX, co existuje podle mě. I když teď už začíná být nejohranější Czech Valley, no ale na to já si počkám, až to ty lidi omrzí třeba, tak potom na ní začnu hrát, protože teď všichni jako aby s tím otravovali běží na Czech Valley, ty vole. Ne. Jsou i jiné mapy a jsou některé možná i hezčí. Jo, je to odvážné tvrzení, ale jsou třeba i hezčí mapy, o kterých lidi neví. No, protože kolem Czech Valley byl obrovský rozrův a mělo to reklamu jako prase, takže on to taky dělá hodně. Ne, kam jedeš? Ty vole, jak to normálně odhodilo ten předek. No, vyprošťování začíná. Case zasekl. On bude v tom sloupě, prostě tam je problém s těma sloupama, že oni mají normálně kolízy a... Což je správné, no, ale když používáte ten courseplay, tak je to trošku průser. A tak jako moc jich tam není, ještě tady ten jeden a pak tam je ještě tady na kraji ten první, že? A pak už by to mohlo být v pohodě, pak už by to pole mohl dodělat celé, bez problému. Jo, tam je. Takže ho vyprostíme. A může pokračovat. Šupej. Ty vole, on se tam nějak otočil divně, cože? Jo, on se otočil kolem toho. On se chytil za komín, že? Asi, to vypadá. No jasně. Tak proč ho vytahuješ, ty šulíne? No? Jsi šulín. Ty vole, proč se tady ta kamera zrovna otáčí v kombajnu, to... Počkat, schováme ten komín asi. Tak, napoj se zpátky. No a teď dáme úplně jednoduše aktivovat odvozce. Na nejbližším bodě. A on už jede zase sám. Bez problému, úplně bez problému. Teď když pojede zpátky, tak se tady zase zastaví o to rovně. A já zase přijdu, jenom to objedu. Navedu ho tady, zase. Král sklízně. Tak to jo, ještě že nám někdo pomáhá s tím. Jinak dneska jsem se v jedné věci trošku vrátil ke kořenům, a to tím, že jsem si uvařil kafe na natáčení. Ty vole, cože už je plný? Mariana tak rychle utíká. Ne. Žádné flakání, makáme. Dvojku. A zase musíme najít do plodiny, trošku škoda. To je možná jediná nevýhoda toho ježdění tam a zpět. Vedle sebe, no. Že on jakoby... Mohla by tam být nějaká funkce, že by si covnul, udělal takové nějaké účko, půlkolečko nebo něco. Nevím, no. Já to neumím, já jsem úplně tady, absolutně nechápu, jak to funguje, takže... Dnes čekají kopečky. Ta nová mapa je jako fakt pěkná a je velikostně právě není nějak extra obrovská, je stejná jako... Když kouknu tady na tu mapu, když to porovnám, tak si myslím, že je tak zhruba stejně velká. Což je super, to je tak akorát jako pro mě. No i když jako mohlo by to být asi menší, no ale... Jako kvůli toho natáčení, jinak kvůli, kdybych hrál sám třeba,
jenom pro sebe, tak si myslím, že tato mapa je úplně super. Ono tady je problém akorát co se týče toho natáčení, protože dělat všechny ty polní práce zabere strašně moc času. No a když už točíte nějaké ty videa, tak jako chcete, aby tam bylo pořád něco nového, no já už jsem to říkal, to nebudu furt opakovat. Chcete tam mít něco nového, aby to bylo pestřejší ty díly a když máte zrovna ty kultivace a tu přípravu půdy na další sezonu, tak je to jako takové dost otrava, dost, jako fakt. Hlavně už i kvůli toho natáčení. Ježíš, tam je vlastně ještě to bahno, tak ještě v tom bahně se zasekne. Já už si můžu najít pomalu z druhé strany. Jinak včera, já jsem vám říkal včera, že možná bych mohl natočit nějaké video z práce konečně. Ale hoši, neuvěříte, co se stalo, normálně, já jsem snad ani z toho nespal, tyva. Já jsem dostal druhý stroj, hned jak jsem přišel, ale chtěl jsem si vyzkoušet druhý stroj, protože jak jsem vám poslal ten Liber 582 plus 2, tak ten tam je jenom jeden. A ti zkušenější už s ním nechcou jezdit, protože on má jako spoustu nevýhod. A hlavní problém je ten, že já jsem dělal na 3metrové línce, to znamená, že ta linka vyplývala 3metrové kusy, jako 3metrové klády, 3 metry dlouhé. Jo, a tam jako dobrá. Tam ten Liber je na to super možná. Jenže včera mi dali poprvé na 5metrovou linku, takže ty klady mají 5 metrů. Takže to, co vlastně nabírám a tak dále a s čím tam budu muset pracovat, tak je skoro 2krát těžší. A musím vám říct popravdě, začal jsem dělat s tím Liberem, vlastně hned na začátku směny jsem si vzal toho Libera zase, protože je pohodlný a tak dále a tak dále. Ale vlastně hned na začátku směny se mi několikrát stalo, že jsem jezdil po předních kolech. A to se 40 tunovým strojem není nic příjemného, věřte mi, fakt to není nic příjemného. Chytil jsem nějaký jako respekt z toho docela a dokonce se mi stávalo, že mi to skoro vypadlo z těch klepet. A říkám, ty vole, jak je to možné, že všichni tu s tím lítají. Tak jsem se tam poradil s klukama, co jezdí už dlouho. Oni mi říkali, že ten Liber je tady v tom strašně na hovno, protože on má to klepeto úzké, jakoby řeknu příklad, ten má to klepeto široké, metr, a ty Volva, s kterými tam jezdí ostatní, což oni jsou i trošku větší, ty Volvo. Pardon, tyho musel být. Já vám si opravím ten kombajn tady. Jo, takže klasika, on se tu zastaví, no jasně, já mám tu myš, zastaví do dvozce. Tak to budeme si, ty vole, ta kamera. Tak, já to tady naberu pěkně. Jsem to mohl vzít venkem, no ale... No, mohl jsem to vzít venkem. Ty vole, ta kamera, čím se to vypíná? Co mám dost? Autoster, no to jo. Kryt. Tak do prdele. Ty vole, já to nevidím, tak jsem slepý nebo co? Bylo to co ty dole, ne? A když dám shift? To je shift. R-ko. Shift R. Tak, OK. Teď když budu přepínat směr, jo, tak se mi to naotáčí, to jsem chtěl, OK. Tak, my se ještě kousek couvnem. Tady to naberem. Tak, tady si to pěkně sklidíme, když jsem to začal. A si udělám zase to kolečko, jak jsem to dělal vždycky, i s tím zaseváním a ze vším ostatním. Takže takhle. Tady si kousek jenom couvneme. Teď nabouráme do toho sloupu asi. A najedeme na tu jeho trasu. No, tady zase klasika. Na nejbližším bodě. Aktivovat. A on zase pojede sám. Hodně jednoduché. Tak.
No a to Volvo vlastně, když jsem to rozkecal, když jsem se o tom rozkecal, tak to Volvo má ten drapak třeba 1,50 m, 1,70 m. Jo, je fakt širší, o hodně širší. A pak je tu ještě další věc, tam jsou takové, na tom drapaku jsou takové řetězy, které mají za úkol přidržovat ten náklad. Jo, že oni jsou strašně těžké ty řetězy, jako oni tam visí na volno v tom drapaku, ale je strašně těžký. Jo, on tam má za úkol být co nejtěžší. A když něco naberete, tak ten řetěz na tom leží na těch kladách a drží. Na tom Liberu je ten řetěz asi tak o třetinu, nebo teda o 2/3 menší, takže je třetinový. O 2/3 menší než na tom Volvu. Takže je tam spousta věcí, opravdu spousta věcí, které hrajou proti tomu Liberu. Jo, ať už je to ten drapak, jak jsem říkal, nebo ať už je to hydraulika, protože na sevření toho drapaku je na Liberu jedna písnice a na tom Volvu jsou dvě stejně velké, takže asi jako logicky dvakrát silnější, no, a mnohem lepší na všechno. Mají lepší tvár a všechno. Takže včera jsem se učil jezdit s Volvem a na mnohem horším pracovišti, jakože fakt na horším. A docela jsem s tím zapásil, protože se ovládá jinak to Volvo a ty vole, prostě jsem se to všechno učil znovu, takže to video ještě odkladám. Ale myslím na to, až budu mít víc času a už mi to půjde trošku líp, tak pro vás udělám nějaké to videjko z práce. Jak jsme na tom? Kolik on má? 90, jo 90. A zase budeme muset jít do plodiny, nevadí. Dneska ještě mám to vyprošťování, protože jinak by to byla možná nuda. Tak, pojedem za ním. Já už jsem tam někde ve streamu, už jsem začal jsem zkoušel zahorávat, ale teď mi tak dochází, že to bude zbytečné, protože já bych chtěl přejít na tu druhou mapu. Jinak, nebuďte třeba naštvaní nebo tak, protože než se dokončí vlastně celé ty žně a než spotřebujeme, jo mimochodem, když potřebujete přejít, jo už. Když chcete přejít na jinou mapu s tím savem, já to teda ještě neumím, já si to musím pozjišťovat, jak se to přesně dělá, co je k tomu potřeba. Ale co jsem někde slyšel nebo četl, už si nespomínám, tak nepřesune se silaž. Jo, nepřesune se silaž, takže asi bude potřeba spotřebovat ty silažní jamy a potom se přesunout na tom saveu. Ono se nám to naplní zase na těch 85%. To stačí, jako 85%, pohoda. 84, no, tak jo, no. Tak vycouvem. Ne, do plodiny, ty šulíne. Tak vydáme se zpátky na farmu. Co jsem tady zasadil, ty vole? Alebo tu je ještě ta blbá řepa, že? Tam je ta řepa ještě podle mě. Tak, necháme Pětku, ať to v klidu vyjede. Jo, docela jsem si tak zavzpomínal na tu první sérii, to bylo super prostě. Já vím, že nebyla tak dobrá, jakože, já nevím, možná ta kvalita videa, všecko byla nižší než teď. A hlavně ty stroje, jako byly jenom ty volné některé, i když ten Fast Track, jako musím říct, je fakt pěkný. Ta 2140 fakt je pěkná. Jo, jako model, myslím, jako model je fakt luxusní. A hodně dlouho jsem uvažoval, že bych si ji tady dal. No, už si zase zasekl. No, budeš muset počkat, kamaráde. S tím, že bych jí dal zase originální kola fastracké, takové, jaké tam mají být. A asi bych tam dal ty širší, protože oni ty 2140 jezdily i s takovýma širokýma kolama někdy. A ono stejně by sloužila jenom zase na přepravu, protože toho výkonu moc, i když 200 koní, jako není málo, to je pohoda docela. Nevím, to ještě proberu, no jako uvidíme, neřeším to zatím, neřeším.
No a to, vzpomínal jsem na ty staré časy, jak jsem vlastně začínal, tak to bylo takové jiné. Teď prostě, možná by mě zajímalo i váš názor na to. Já si myslím, že teď to hrozně řeším, jakože aby v tom díle bylo furt něco nového. Jo, a teď se snažím mít třeba připravené nějaké pole už dopředu, abych měl nějakou práci. A tak dále, a tak dále. Teď prostě řeším, jako, a chtěl bych, kurva, do prdele, já se na to vyseru, vole. Chtěl bych, aby v těch epizodách bylo prostě něco zaživného pořád. A jak byla ta první série, tady na Sofieho mapě, ale na V1, tak tam jsem to neřešil, tam jsem to nechával všechno nějak volně plynout. Vlastně jsem tu hru vypl a druhý den ráno jsem ji zase zapl jsem nahrávání a fungoval dál. Jo, takže jako stávalo se, že já to chápu, stávalo se, že třeba 4 epizody po sobě jsem dělal jenom kukuřici, furt dokola, prostě kukuřice a dokonce jsem se tam k tomu i vyjádřil. Myslím, že už mě to štvalo, že jsem dělal furt to samé a přijde mi to stupidní dělat 4 díly ze stejné práce, což je jako asi pravda, ale jak říkám, líbilo se mi strašně, že jsem to nějak nechal plynout, že jsem to neřešil, jo, prostě jsem zapl nahrávání a řešil jsem třeba komenty, co jste mi napsali do minulé epizody, nebo jsme řešili nějaké technické informace a tak dále, no, jako bylo to fajn. Takže možná k tomu bych se chtěl vrátit, ale uvidíme, jak to půjde, no. Teď trošku, se musím přiznat, že trošku zapasím s časem, protože chodím do práce dříve a končím později, no, je to tak. A ještě dokonce jsem se dozvěděl, že teď končím normálně, teď mám prostě, nemám 8hodinové směny, ale 8 a 3/4 hodinové směny, protože chodím dříve do práce kvůli údržby a později chodím do práce kvůli linky, protože tam je to prostě taková linka, o kterou já se starám, kterou já jako vyprazňuju tím bagrem. No a ta linka prostě se zastaví třeba v 10 nebo v 10 hodin a 10 minut, jo, na odpolední. No jenže já musím ještě vyprázdnit ty boxy, která ona naplňuje, takže ještě tam půl hodinky potom jezdím a uklízím to. Takže je to takové jiné teď prostě. No, nicméně jsem se dozvěděl, že budu dělat 10hodinové směny. Takže fakt nevím, jak to bude ještě vypadat. Jako budu se snažit, no, já nemůžu nic slibovat, ale zase nějak, jak bych to řekl slušně, zase se z toho neposeru, jo, z toho natáčení. Ty vole, slušně já neposeru. No, takže uvidíme, jak to bude, no. Jako když přijdu domů, tam ty směny, já jsem se díval, ty směny jsou do 2:30 do rána. Takže když přijdu domů ve 3, ve 3:45 a budu stávat v 11 hodin a o 1:30 zase pojedu do práce, tak nedokážu vám slíbit, jestli dokážu třeba natočit každý den díl, nebo obden třeba, nevím, fakt nevím, uvidíme. Je to ještě daleko. Já to neřeším, třeba se najde nějaký způsob, že vždycky si třeba o víkendu si třeba přetočím 3 díly, nebo 2, no 3 nevím, asi 2 třeba, nebo 3. A pak je vypustím třeba pondělí, středa, pátek. Nějakou cestičku bych si chtěl najít, uvidíme. A čupej, už je tam zasekli docela dlouho, kolik má 22%. Musím ho zachránit. Jinak tady ten díl točím v 8 hodin ráno, tak aby to bylo nachystané. Dneska ještě pořád hnusně, tyjo, ještě další věc, ještě dodělávám vlastně to auto druhé, které mám, to kupečko. A teď jsem tam předělával spoustu věcí, převařoval jsem zadní vyfuk, jo, nebo teda zadní část vyfuku, ne zadní vyfuk, zadní část vyfuku. Takže tam jsem taky strávil 2 nebo 3 dny u toho práce v garáži. No a teď ještě předělávám nějaké chlazení a musím dodělat elektroniku. A dále budu asi možná něco dělat s ručkou, takže taky to musím udělat. A jako proč vám to říkám, protože za měsíc mi končí technická. A já to auto musím dát dokupy a musím udělat tu technickou, jo. Takže tady v tomhle mě tlačí čas, jako fakt hodně tlačí, jo. Musím to udělat, není jiná cesta, i kdybych třeba týden neměl nic natáčet, tak bohužel.
protože to auto nepočká, když vám propadne technická, tak je to v prdelí, nemůžete s ním jezdit a nejde to zachránit, jako zachránit to jde tak, že si objednáte odtahovku a tou odtahovkou si to necháte odtáhnout potom na technickou a tomu já si chci vyhnout, jo, protože to jsou zbytečné problémy, zbytečné, prostě je lepší si to udělat hned, udělat tu technickou normálně, tak jako všichni a máte zase na 2 dny pokoj, na 2 roky. Tak, zastav se. Koukneme, tady mu to pěkně jenom objedu, zase úplně jednoduše. Tak, vyjde to, super. Tak, najedeme. Aktivovat do dvozce. Navída, a je to, celá práce. Jinak ty streamy proč nechcete, nebo jako, abych se k tomu vyjádřil, proč nechci dělat streamy. Prostě, já nevím, jste fakt jako v tomhle si myslím, že jste fakt schnilí jak veš, líní ty vole, to je šílenost. Jo, rozhodl jsem se dělat na Twitchi, protože má to spoustu výhod, může tam být ten chat jako takové zpestření. Mimochodem, jdou ukládat záznamy, kdyby to bylo nějaké úspěšnější streamy. Můžu si tam hlídat ten chat. Můžete si tam vysprovat, jsem schopný si dát nějaký ten subchat, třeba později, kdyby byly subscriby, což nejsou, ale no to je jedno, ale má to hodně výhod, jo. Říkal jsem, že když se dosáhne větší počet lidí, kteří vás sledují, tak potom se odemkne ta možnost, kdy vy si můžete vybírat kvalitu videa, jo. A prostě, já nevím, prostě podle mě 90%, nezasekávej se, jo, tam je ta bažina, to si budu muset hlídat. 90% z vás si řeklo raději, no tak já tam nebudu chodit, protože mě se nejde zaregistrovat a mě to nejde spustit a mě nejde měnit kvalita a mně se více líbil YouTube a prostě takové keci. Prostě tvrdohlaví zabedněnci, já nevím, tohle je podle mě ta podpora, jo, kdybyste takhle podpořili třeba toho člověka, který pro vás dělá ty videa, tak tím, že jako tohle dokážete překousnout a chodíte na ten Twitch, tak to je ta podpora. Jo, vy všichni máte nějak jako v hlavě, že podpořit youtubera znamená, že mu musíte posílat prachy. Ne. Jsou to i tyhle maličkosti a vy jste mě nepodpořili. No, říkám to upřímně. Jako to, že tam mi píše někde 10 lidí na Facebooku nebo 15 lidí, že ať točím dál, ať streamuju, že jim chybí streamy. Ty vole, tak vás je 15, jako sorry, ale aby on se zasekne. No jasně. Tak zastav se. Musíme trošku opatrně tady, kámo. Tak zvedni lištu. A já ti to pěkně objedu, jo? Ty šulíne. No, tady ještě kukuřice. Tak najedeme mu tam zase, klasika. Tak není to takové hrozné, jako že se normálně zastaví a jenom mu to objedete a jako není to zase taková přítěž, no. Akorát to vypadá blbě, jako upřímně. Vypadá to blbě, není to moc extra reálné. Kdyby se zastavil třeba před tou překážkou, to by možná stačilo, kdyby někdo, kdo třeba dělal ten kurz play, kdo se v tom vyzná, tak prostě udělat takovou tu kolizní zónu. On ji nemá, já nevím proč teda. On ji prostě nemá tu kolizní zónu, že když vidí překážku, tak jak to bylo s autama. Jo, že prostě, nebo když je to s váma, když se před ním, a teď nevím, jestli mě přijede nebo ne. On mi normálně přijede, takže to dělá ten kurz play, no. Ty vole, cože? Co to do prdele? Jo, takže to dělá ten kurz play, že když má ten kombajn překážku před sebou, před kterou by měl zastavit, tak on prostě nezastaví, no. Takže tohle, kdyby se jenom doladilo, nic jiného, jenom aby prostě před překážkou se zastavil, tak by to bylo super, jo, prostě by se zastavil, vy byste k němu přišli, objeli tu překážku, bylo by to prakticky stejné jako teď, akorát, že by neboural, že by zastavil, neboural by, no, že by to vypadalo trošičku líp.
No. Kafe už skoro vypité a to znamená, že budeme muset skončit. Holky a kluci. Mám pro vás novou přezdívku. Holky a kluci. Holky, kluci a šulíni. Protože některým říkám šulíni, no. Takže holky, kluci a šulíni. Kdo z vás bude šulín, záleží jenom na vás. Kdo je holka a kluk, je docela jasné. Ale kdo bude šulín, záleží jenom na vás. A tak jako ten šulín, to je takové prostě roztomilé, není to nějaká tvrdá nadávka, že by to někoho mělo urážet. Je to taková sranda spíše. Harddisk je třeba šulín. Pohoda úplně. Kolik má? 95, no ještě počkám. Tam má další překážku. No s tou budu zapasit asi zítra. Jak říkám. Počkejte, já ho ještě vysypu. Ať se můžu jak více soustředit na to, co říkám. Tak. Co on udělá? Přejede to nebo se zasekne? Jo, přejede to. Takže to ono. Jak říkám, chtěl bych, protože mi to docela chybí, no, jako... Je to takové jiné, no, než... Možná bych to tak neměl moc řešit, takže... Pokud se něco neposede, pokud nebudu muset někam jet dopoledne, nebo pokud nebudu mít nějaké jiné povinnosti, tak bych zítra zase udělal nějaký díl. A jak říkám, nebo jak jsem řekl, chtěl bych se vrátit k tomu dřívějšímu stylu, který si myslím, že i vám vyhovoval víc. Že jsem to nechával volně plynout, že jakoby jsem to nějak extra neřešil, prostě tady jsem tu hru vypl. A tady ji zítra společně zapnem, uvidíme. Takže... No ser mě. Už jde. Jeď ty šulíne. No vidíš to. On se vždycky tu, když to trošičku přizdvihne, když se podíváte. Víte? Teď si přizdvihne. Popojede kousek, takže nějaké známky inteligence tady jsou, ale hodně slabé. Takže to by bylo pro dnešek všechno. A děkuji, že jste se dívali, doufám, že se líbilo. Pokud jo, víte, co máte dělat, nebudu to furt opakovat jako idiot v každém díle. A třeba zítra zdar.